Zastupitelé Rožnova se sešli na mimořádné schůzi. Řešili na ní další postup při sporu o majetky se společností IPR. Nakonec odsouhlasili, že město se obrátí na ústavní soud. Ve hře jedna mateřská a jedna základní škola. Podle rozsudku krajského soudu v Ostravě bylo určeno, že vlastníky budovy základní školy a mateřské školy, základní školy na Záhumení a mateřské školy na Koryčanských pasekách je společnost IPR. Složitá právní kauza se táhne více než 12 let. Soukromá společnost Immobilien Pirk Reality se v ní dožaduje majetku na území Rožnova. Potíže vznikly kvůli nedokonalým smlouvám o převodu nemovitostí ve vlastnictví bývalého podniku Tesla na město. Dnešním dnem jsme našeho právního zástupce jasně delegovali do další části boje za městské majetky. Udělali jsme mu jakousi plnou moc k tomu, aby mohl za město podat ústavní stížnost k ústavnímu soudu. Podle právníka Tomase Mumulose zastupujícího město se teď jeden spor dostane do rukou dvěma soudům. Celou záležitostí by se v horizontu několika měsíců měl znovu zabývat Krajský soud v Ostravě a pak spis poputuje k ústavnímu soudu České republiky. Kdy bude v kauze rozhodnuto, ale není jasné.